Chci říct jenom jednu věc na začátek a proč tady to silvestrovský videjko vychází skoro týden po silvestru. Jsem to prostě já, za druhé, přišel distanc opět úplně, zase všechno se na mě nabalilo, takže to trošku trvalo. Ale na druhou stranu jsem si nechal na tady tom videjku záležet a vím, že jste minulý rok silvestrovský videjko s maminou úplně rozbortili. Zkuste to i na tomhle videjku dát like, dát odběr, pokud jste tady nový. Klidně mě podpořit i hadrama, když si je koupíš. Do zimy se to hodí, teď zašlo hodně snížet. A budu rád prostě za každou veškerou podporu. Díky moc a nechám vás už jít do videa. No ten bordel si sebou vez. Starý pardon. Vítáme vás u silvestrovského speciálu. Starý toho videa bude úplný hop. Jak je libo tradicí, už třetím rokem máme tady silvestrovský speciál, který se koná, nebo který točím aktuálně ve 23-25. Jo, ještě ty tu si vlastně, pojď. Koko jedy. A je to jako vždy, tady takhle pěkně s mojí maminkou, budil jsem jí, čekala na to, vyspala se teď do růžova, tak doufám, do růžova. Tohle to je růžová, jo? Jsi barvoslepec nebo co? To je růžová. To teda není růžová, to je oranžová. To není, to je růžová. To je oranžová. Já vím, že ženský vždycky vidí víc barev než kluci, ale tohle to je jasná růžová. Nevěřte mu, on chlastal už. Spala. Já jsem se dívala na televizi, ale ty jsi chlastal. Co tady zase? Co musím z toho napít? No vidíte, tady to máte. Ještě, že je plnoletý. Proč se tomu směju? Abyste nám ještě věřili, nevím, jestli to bude vidět. Prostě 23-26 a my musíme pohnout, abychom vůbec my samotně hostili Silvestra. Nicméně, tady to dnešní videjko silvestrovský speciál spojíme s PP Holidays. Tady třetí videjko za sebou, nebojte se, tohle to je už poslední videjko, protože tady máme poslední tři výherce. Minulý silvestrovský speciál se vám s mamčou líbil, což jsem strašně rád, myslím, že tam aktuálně nějakých 750 tisíc zhlédnutí, kde jsme myslím možná i vykupovali shop svůj. Tady v podstatě budeme vykupovat jenom cizí shop. Si radši masku. A je, ježišmarie. Jinak, přejeme šťastný nový rok. Zase rozbitý. No, víš to no. Tak to není mnou, ale to je tady tím hajzlíkem. Aha, a mě obvinuješ. Já ti pomůžu. Pokud dovolíte, použiju scénu z minulého roku, kde se to povedlo. Omlouvám se, špatná scéna. OK, nebudeme to zdržovat. Nebudeme to, dneska se nějak přeříkám, dobře. Nebudeme to pře... To je to jak loskaš. Se tím mele jazyk, vedle jazyk, pravda. Vedle ve vlčíke. Já obcházím! Nebudeme to zdržovat, půjdeme rovnou do hry, protože nás čekají tedy tři hráči. Nesmím zapomenout dneska zase na ty otázky, takže první, jakoby tedy jedenáctý hráč, výherce, co vyhrál, jmenuje se Mordstar ve hře a jeho otázka zněla, kterou jako první uhodl. Jak se nazývají naše známé osobnosti, co moderují Brawl Talk? Stačí napsat k tomu jenom jedno jméno, prosím, jo? Do komentářů zase souvisle. Počkejte si na další dvě otázky a na další dvě odpovědi, ať to napíšete do jednoho komentáře, tam zase není spam. Viď, maminčo? No, já nevím, to je jedno, no. Tak dobře. Pamatuješ si vůbec, co se na tom YouTube dělá? Řekni jim to, no. Co mají udělat. Co mají udělat? Jo, dejte paleček nahoru a odběr. A ještě hadry, jim řekni, ať mi koupí. Jo, nezapomeňte si koupit jeho hadry. Pláky máš? Ne. Aha. A tenka ale chystá. V shopu zase to zůstává stejný asi jako u předešlých pěti výherců, co jsem dělal. Mají tu zhruba tři oferky a zase milion skinů. Ale doufejme, že se zaštěstí, protože bude točit kdo? No já přece, jenomže já jsem takovej smola. Tak buď tady bude ještě větší, anebo prostě naopak budeš laker a přineseš jim ty největší dárečky. Budou strašně moc rádi. By the way, abych nezapomněl, rozhovor s nima ještě zde. Já jsem moc rád,
rád, že jsem se mohl zúčastnit a taky, že i vyhrát. A je fajn, když někdo něco pro někoho udělá a že pro nás co dělá. Je to moc fajn, vánoční dárek a přeji všem šťastný nový rok. Petráčku, já bych ti chtěl poděkovat za to, že jsme vůbec měli možnost zahrát v té tvojí soutěži, protože je z toho vidět, že to ne, že ten YouTube neděláš jenom pro peníze, ale že to děláš i pro komunitu. No, takže já jsem rád, že jsem se vůbec do této soutěže dostal od prvého dňa, když si to vyhlásil, ale jsem rád, že vůbec tam aspoň vyhrál někdo a že nepadlo nic v kole ostatním v minulých videách a že já jsem velmi rád za to, že všetci dostali to, co mají a že dostaneme ještě my. Právím těž krásné Vianoce a šťastný nový rok. To bylo dojemný. Kolik je ti roku? Každopádně jsme už na kole štěstí a mamčo, můžeš to roztočit, je to tvoje, hlavně to roztoč správně, ano? Ne, to se roztočilo špatně. Já za to nemůžu, to se roztočit samo. Už si to roztočil a velice rychle, tak dámy a pánové, co spadne vůbec prvnímu hráči z dnešního videa a vypadá to na skin. Jak jinak, půlku na to tvoří, ale i skin se prostě počítá, je to dobrý skin, skin číslo 3, vidíš? Jo. A jdeme tedy do shopu, skiny máme tady, tady začíná první, 1, 2. A zase kupujeme tady to, já už jsem mi minule kupoval, skin číslo 3 nám padlo i minule, co si pamatuju. To je přesně Peťa, to se ještě člověče, ty jsi mu tak podobnej, vidíš to? No, podívej. No, ale nehraju na koště. Ježmarja. Nehledej tady koště. No nejde. Stojí tedy 60 gemů, to znamená, že musíme sem a koupit mu 80 gemů, protože na výběr něco menšího není. A to stojí 129 korun. Usmějem se, jako aby jsme mu dali ty gemy, to už všichni známe. Že proběhlo úspěšně, 129 korun. No jak to mluvíš? Česky. Aha. A už se točí, už přichází. Je, to se točím já. To by byla tady první výhra, gratuluji, že jsi získala zase poká. Prostě asi horšího si nemohl dostat, nebo jako mohl, ale... Ha, máme ještě tady dva. Jo, jsi šikovná. Ohni se mnou. A tím je Thunderhoof, jestli to čtu dobře, jestli to vidím dobře, 20 000 pohárků má a jsem zvedavej, co padne hlavně tohle, ty tu máš taky nějaký 3 oferky, to je tam taky nastavené, no ta druhá oferka by ti mohla padnout, to je za 500 a 12 megaboxů, by byla ještě otevíračka tady, kdybychom to hitli, samozřejmě co si přeje každý z vás nejvíc 2000 gemů za 2500 korun. Dobře, jdem na to, připrav si prstičky a jdem točit, na správnou stranu prosím. Aha, tak se nepodařilo. Jo, toto berem, roztočila si to, ale bacha, to jsou gemy, bacha na to, už je to v gemech, za chvíli tam možná bude nic, dá ještě tady to dál, 360 gemů! Získává hráč číslo 2. Není to tady sice těch 2950 gemů, je to hned vedle toho nic. Měl si štěstí, že to mamka zatočila zrovna takhle pomalu. No, mě se to blbě točí. Blbě se to točí, já vím. Půjdem do shopu, koupíme mu 360 gemů, což je za 500. 500 korun tady stojí 360 gemů. A myslím si, že je to zatím ta největší výhra ze všech výher, co jsme tady doposud měli, že jen tak ti koupím 360 gemů a za to si můžeš klidně koupit třeba dalších 5 skinů. Kolik co budeš. To by se ti najednou chtělo utratit 500 korun, co? No tak moji nejsou, že? 360 gemů, tam máš, měl jsi tam ještě nějakých 15 gemů, takže máš celkově 375 gemů. Doufám, že je tady využiješ dobře, konečně nějaká pořádná výhra, kterou vám doopravdy jsem si přál. Ačkoliv kolo štěstí je prostě kolo štěstí, co k tomu ty řekneš? Pej. No, poplývala jsem si prsty, třeba do třetíce to bude nejlepší, a nebo? Ach jo, taky nejhorší, že jo? Gratulka Thunderhoofovi a teď dámy a pánové přichází poslední hráč David, to druhý radši čísla ani nebudu, protože nevím, jak by se to přečetlo upřímně asi kolik. Má nějakých 18 000 pohárků a samozřejmě jsem blbec a zapomněl jsem na ty otázky, co ty jednotliví výherci uhodli. U předešlého výherce tedy otázka zněla, který brawler na jednu ránu může dát největší damage? Jednoduchý. Bolestivý. A tady ten týpek odpověděl správnou odpovědí na otázku, o jaké hře se tady vůbec bavíme v těchto otázkách. Taková poslední otázka, tak jsem jí dal úplně takovou debil. Jaká vůbec hra to je? To bylo úplně jednoduchý pro všechny, tam byl spam jako prase, ale tady ten to napsal první, takže gratulka. Z 13 výherců celkově, poslední 13. Doufám, že tobě přineseme tu vůbec třeba i největší, anebo i tu nejhorší cenu.
No já bych to radši nepředpovídala. No, zkusme říct, že tu nejhorší, třeba spadne nejlepší. No, tak to nevím. Říkám, že se ne, to nějak zasekal. Neděj tak rychle. A mám se to podařilo konečně roztočit pořádně, protože jsme měli tady s tím komplikace a vypadá to zatím, že to skončí u skinu. Možná zatoč dvakrát, to si děláš srandu, zatoč dvakrát. Koko. Tenhle ten týpek právě teď může vyhrát dvě ceny, protože my zatočíme dvakrát. Aha. Dámy a pánové, dneska to bude ještě veliký. Pojďme na to, pojďme na to. Takže mu zatoč první. Co to bude? Co to bude? A bude to asi možná skin? Skin číslo 2? Jo, bude to skin číslo 2. Dobře. Řádně. A, už to mamka umí, už jí to jde. A dámy a pánové, co to teď bude? Jestli tam bude zase zatoč dvakrát, ale vypadá to, že to zůstane u skinu. A double token. Co to je? Jak se to řekne, prostě double tokeny, jenom rychle budeš získávat boxy. Řekl bych, že z těch cen, co tam můžeš získat, tak tady ta cena, co si právě vytočila, se řadí spíš do těch nejhorších. Co to bylo předtím skin číslo 3? Aha. Nebo 2? Já nevím. Já to zapomněl. No já taky. Dámy a pánové, byl to tedy skin 2 a double tokeny, což je sakra krucinál velké neštěstí na to, jaký jsi měl štěstí na zatoč dvakrát. Je to prostě kolo štěstí, buď a nebo. Double tokeny stojí 40 gemů a skin číslo 2 se koukneme 109 gemů. To znamená, že potřebujeme 149 gemů. Můžeme koupit 180, aby to všechno vyšlo a ještě ti zbyde v záloze nějakých 20 gemů. Takže za 200 páďo koupíme 180 gemů. To dosral. Takže si to klidně kup. Skin číslo 2, je to hezký Karol tady. Máčkni na něj. Tady ho kup. Je to Karol na lodičce, to je to taky takový pirát. Dá se říct, no jo. A zároveň double tokeny. 40, ty jsem ještě takhle nově nekupoval, ty jsou trošku jiný. Máš 1000 double tokenů. No a dámy pánové, my se s váma taky budeme loučit i pro tady to videjko. Je to vůbec poslední videjko natočené v tomhle tom roce. Tak doufám, že se vám videjko líbilo s Mančou. Opitá spí... Teda já teda určitě ne, to on chlastal, já ne. Vůbec? No, dej si. Boj, to prd smrdí. A víš, že taky smrdíš? Má to v piči. Končí to! No tak na stárek, lidičky. Petr se vám očí a říká... Stárek! Party! Stárek! El Primo is here.